No, ale tak a tohle to, prosím vás. A tohle to je vlastně takový produkt, který snoubí ty jejich oleje s tou naší novou spoluprácí. Jmenuje se to Duo BFF, to znamená Best Friends Forever, a je to vlastně ten jejich nejpopulárnější olej s tím novým produktem, který jsme vyvinuli spolu. No a teďko ještě jednu věc. Já když si tím namažu obličejík, tím olejem, jak dlouho budu masňoučkej? No, do minuty máte to krásně právě. To je asi to, co mě na nich hrozně zaujalo, že ač jsou to oleje, tak se krásně vstřebávají. Takže masňoučkej nebudete vůbec. Nebudu? Nebudete. To je ono, je blbý, když pak večer někam jdete. Když pak večer, když bych přišel červený, někam to by šlo, ale když pak někam jdete a lesknete se jako mastnotou, tak to není to ideální. Tak když se to rychle vsákne. Ale já mám ráda, jako, že to takový, jako, že takový to glow, a ono je to teďko i populární. Ne, to já jsem toho ale nemůže taky to být jasně, jako, že jsem jako ždímat. Já toho byl vždycky zastáncem taky, kdy oni maskéři vždycky říkali, lesknete se, musíme to zalíčit. Já říkám, a proč? Jako běžte si pojď na dostihy, mladí hřebci se lesknou. Lesknu, žiju. A nikdo je nezapudrovává. No, jako, to si vymohli ty nelesklí valaši, zapudruj ho, mě to deprimuje, když vidím, jak se leskne mládím. No tak děkuju moc krát, no uvidíme, já to zkusím. A zkuste, dejte vědět. Dejte vědět, dejte no tak vědět, podívejte, no. Kdyby se to zvrtlo jako tady ta paní, co si nechala udělat pak tu buněčnou, ten buněčný test a zjistila, že je mladěnka, akorát vypadá jak bába, no tak to je k ničem. Vevnitř je mladěnka, má to mít v obráceně, má vypadat mladě a vevnitř to může být malinko takový nánutý. Tak ideál je asi mladě uvnitř i navenek, no, že? No to je ideál, no, ale tak dlouho nevydrží, jo. Na druhou stranu, tak no, ten, no ale, tak abych se vrátil k těm modelkám, tak tyto často nesou ještě hůř než do jiné, protože jsou exponovaný tím vzhledem a tak dále, ale vy tak nepůsobíte vůbec. To je asi dobře, to beru to no. Jako kompliment, tak děkuju. Nevím, na jednu stranu si asi je těžký, když člověk nějaký čas svého života působí ve sféře, kde mu stále říká někdo, jak dobře vypadá, jak je krásný, jak je krásný. Si vůbec neumím představit. A, no. potom, když dojde k určitému věku, kdy už potom je krásný zase někdo jiný, kdo je mladší, že? Tak možná jako není to úplně jednodušší. Na druhou stranu jako ze svého okolí a z mých kolegyň si myslím, že všechny si jedou takový jako hodně přirozený, jako těch úprav tam tolik není. Já spíš vidím hodně úprav takový v tom, v těch obyčejných, možná ty influenceři nebo takový jako. Tak ono je to taky trendová věc teďko. No, bohužel. To mládí, protože ty mladí lidi se snaží co nejdřív se nechat udělat tak, aby si připadali ideální, tak už od brzkýho mládí se nechávají předělávat. Ale je strašně zvláštní, jako kde se vzal, jako co je ten ideál, že jo? Kdo to nařídil, tohleto? To jako pro mě vždycky bude zajímavější ten originál, než někdo, kdo vypadá jak přeskopírák, jak někdo další, že jo? To mi přijde jako hrozně a mně to přijde smutný, jakoby, když potom vidíte na párty jako 20 ženských a oni skoro všechny vypadají, jsou příbuzný, jakože. Já vím. Že jsou to kachny ze stejného rybníka, no. Ale tam právě to mně přijde podobný módě, protože móda má svoje styly, módní období, sezóny a to má na to vliv i show business, co je ve filmech a v televizi a tak dále. A pak to pomine a přijde zase jiná móda. A teď si říkám, tak teď je zase móda třeba tyhle ty rty a tak. A třeba za 5 let přijdou úzký rty jako móda. A co s tím budou dělat? Co s tím budou dělat, no. Budou jako to předělávat? Přešije se to asi, tak tady potom se můžeme zeptat, až přijde váš další host. Jo, to je pravda, se ho zeptám. No, že by se to odřezalo. Vytáhlo a že by měli všechny, pak budou mít tohle asi. Nebo já nevím, no a druhá věc je, ono se to liší i podle kontinentu, protože třeba jsem koukal, že v Africe mají úplně jiný pohled jaksi na zadek jako takové, jak má vypadat, než třeba v Evropě. A pak třeba nějaká zpěvačka nebo modelka to ovlivní, že všechny chtějí mít ten její zadek. Tak se ho nechávají dělat. No. Oni přinesou tu fotku a řeknou tohle. Je teda zajímavý, co všechno je možný, to jako no. Je úctyhodný vlastně, že se to takhle posunulo. Dá, ale jako mě to přijde trochu scestný, no. A v módě změnilo se tam třeba, bylo to období, kdy se nadávalo, že jsou tam ty mladý hubený holky, tak posunulo se to? To se posunulo, ale stále je to něco, co je, bavíme se o tom jako o něčem zvláštním a novém. Takže pokud je to stále tématem nějaký takovýhle konverzace, to znamená, že to není normál. Normál. Že tam nejsme. A, ale ano, jako dnes už plnoštíhlí, starší, já mám spoustu kolegyň v mém věku,
a práce je, takže to ještě, když já jsem začínala před těma 20-30 let, to bylo nemyslitelné, že jo? Tak určitě se posunul tím správným směrem, ale jak říkám, ještě stále to není normál, ještě stále je to něco, o čem se bavíme, jako o něčem wow. No a prosím vás, co mě zajímá, co si myslíte o těch pánských modelech? Tam vždycky přijde nějaký nejhezčí muž světa nebo tak? Asi říkám tohle. To je to takový, tak ale taky nemůžeme to mužům upírat, že jo? Tak jasně, já si myslím, že ten modeling, ať už ho dělá kluk nebo holka, je super způsob, jak cestovat, jak potkat lidi. No to jo. Jako asi pro toho kluka to vždycky bude takový trošku stigmatičtější než pro tu ženskou, jo. Tam je to taksi takový trošku přirozenější, u toho kluka se na to kouká možná trošku skrz prsty, ale jako proč, než jsem mladý kluk někde z malého města, tak jo, proč no bych někam chápu. Nevyrazil? Proč no to bych já jako, chápu, no. Jako já vždycky říkám, mě modeling opravdu otevřel svět. Komplet, se vším všudy. A já mám jakoby jenom to nejlepší, co můžu o tom říct. Já jsem se naučila jazyky, potkala jsem lidi. Sedím tady s váma, jsem s váma, jako můžu tady já jsem mluvit. Tady zavřený celý život tady. Ale ne, to bych chtěla dřív nedala, takže jako pro ty kluky jako nekouká se na to, jako není to úplně jako nejsexy asi povolání. Ne, tak mně to vždycky přijde vůbec, že jo, je to zajímavý zvláštní. Takový, no, je to takový trošku tak, ale, zvláštní, tak, ale na druhou stranu. I ty pánské věci se musí prodat, že jo, takže jako potřebujeme na něko... To vidět něko, nebo no. zkusit, no. A to taky se změnilo, ty přehlídky? Přehlídky já jsem nikdy úplně nedělala, já jsem ale vlastně začala... Ale jestli se to změnilo? A, tak existují stále. Já vím, ale dneska je spousta těch korektních požadavků, tak jestli se to tam projevuje? To přesně nevím. Je fakt teda, že nějak se uzákonilo, že těm modelkám nemůže být míň jak 18, teď chci říct. Jo. Ale těm, co je míň jak 18, potom jezdí do Asie. Tam to neplatí. Tam to neplatí. Takže jako se to dá takhle obejít. Ale udělalo se to a asi je to... nevím, jako dělat nějaký takový jako celoplošný vždycky zákazy, příkazy, nastavení, no není je, úplně ne, jako to vždycky není, no, ale nejlepší. Ono to pak vzniká. A, ale ano, jako je to takový biznis, kde je třeba být opatrný a kolikrát to mládí sebou nes, jako je samozřejmě naivní, tak je fajn, když se počká. Ono to nikam, 17-letá je stejně krásná jako ta 19-letá, to mládí je krásný, tam jim nic neuteče. A mně se líbí staroba. Taky pěkný, takový, jako člověk má na co koukat, si říkáte, vidí on ještě, nebo vy si jako dělá, slyší, vy tam, si je, tam je napětí. Srandu, ale já si myslím, že tam je něco, jako no, by, že... No, napětí, slyší. No, do napětí. On kulhá jak já, aký koleno v prdeli asi. Jo, jako je tam takový nervák, takový jako thriller. Dá to, nedá to. Thriller, no. To přišel po svech nebo přivezli, no, a tak, ale... Já, člověk si to musí najít tam někde, že jo, co jiného nám zbyde. No. A co to dělají s tou vatičkou, to nevíte? No. Vím. Jo. Oni sledují výbušniny a tyhle ty věci. Plus ještě myslím jako drogy. Oni to nějak jako tam vymetou, dají to do toho stroje. A zjistí, jestli vy máte na rukách, že jo, když to držíte ty věci. Takže podle mě to je výbušniny a drogy. Si jo. Myslím. Teda, jako no to já taky nevíte. Si říkám, že to je něco takového. Ale v duchu si říkám, jestli to není jenom taková finta. Mm. Že dělají, že mají něco a nemají nic. Myslíte, toho mají toho málo na práci. Jako, no jo, ne, že... no, protože to je výhodný. On dělá takhle, řekne, já jdu nám. Ona řekne, to není. No, ne, výhodný. To ne. Řekl, ne, no tak to je jedno. Tak podívejte, vždycky já pozoruju to, co oni tam vidějí, ten bordel v tom kufru. No. Říkám si, jak poznáš ten granát nebo co. Že? Tak třeba můj kufr, když vidějí, no tak to jako vypadá, že jsou jenom zbraně. Tak naštěstí to asi dělá někdo, kdo má trošku víc jako praxe než vy, takže jako asi, doufejme, že mají nějaké školení trošku hlubší než ta, než no, máte asi vy. Jo, no trošku, ale mně to přijde celý takový malinko nedůvěrný. Ale hrál jste v Osadě nedávno, že? Ano, to ještě taky do toho, a to bylo shodou okolností krz práci, protože jsme tam zajišťovali nějakou ostrahu, takže jsem to tam zařizoval a paní produkční mi říká, ježiš Pavlíku, hele, my tady máme roli rybáře, my nemáme, kdo by nám to udělal, nechceš nám tam hodit si roli? Já říkám, jasně, není problém. Ale rybáře si rád dám. Takže jsem si zahrál rybáře. No. A tak to byla taková po dlouhý době opravdu první role. A, no, ale že děláte teda toho bezpečnosti? Tak dělám manažera kontroly a kvality bezpečnostní agentuře. Jo, No, tak to je dobrý, protože nejhorším se odstřihuji do trubína. Určitě. No tak vy jste tam teďko první období, jako teďko první ten období, zvolený. Ano. Jo. Takže teď se musím... Prosím vás, a co máte v trubíně za problém, jestli tam nějaký máte? Určitě žádnej. Ne, tak jako všude samozřejmě musíme tam řešit nějaké školství a jo. Vyřešit takový.
No a tak máte radu, že jo, zastupitelstvo? Určitě zastupitelstvo, takže s nima se vždycky u stolu poradím. Já zase jsem takový studnice nápadů, takže já stále něco vymýšlím a potřebuju ty lidi, kteří mě budou jakože uzemňovat, korigovat. A... No ale tak pro vás jako pro starostu bude trošku výhoda, že můžete se odvolávat tady na Humbertu a takové věci teďko. Takových starostů moc není. Otázka, jestli výhoda nebo nevýhoda. I když, jak se říká člověk, říkal jsem, že budu direktorem, tak jestli řídím takovej cirkus nebo takovej cirkus, třeba jednou budu takovejhle cirkus. Pravda je, že průprava z cirkusu je pro radnici ideální. Ideální. Myslím, že pro jakoukoliv politickou, což už jsem kolikrát tak musel taky udělat. To říkáte tak provinili, já pak volám řemeslníky normální, jako žádný sousedy, ale vzdálený řemeslníky. Oni říkají tu svoji debilní otázku, co říkají vždycky všude, kdo vám to dělal. A já říkám, o to se nestarejte a opravte to. A oni pak vyprávějí o tom blbovi, co to dělal mně a já dělám, že to bylo opravdu idiot teda. Ale traumatizuje mě to, protože já bych chtěl být tenhle šikovnej a já jsem kvůli tomu třeba i studoval někdy ty věci, jak se to dělá. Našel jsem si odbornou literaturu, prostudoval, pak jsem to všechno dodržoval. Prostě nejde to. A co třeba děláte, když nemůžete něco povolit? Když si můžu něco povolit? No třeba matici nebo že? No, když už jsem hodně našel nějakému kladivo a začnu mlátit. Že? No. No a co se stane s tím šroubem nebo tak? No nejhorší ho urvu úplně, takže no, pak ho musím odvrtat, že? No vy ho odvrtáte. Mm. No to já ne. Protože já když ho budu odvrtat, tak já to rozvrtám jinde. A vezmu blbej vrták, zničím vrtačku, takže pak jedu pro vrtačku. A pak si řeknu, Honzo, nedělej to. A já mám úplně horečku omladnit z toho potom. No, ale tak to se nedá nic dělat. Tak jste o hodně asi šikovnější než já. No a teďko, když děláte toho manažera té bezpečnostní agentury, to se dá využít i u té radnice, ne? Nebo co tam máte zabezpečený? Máme zabezpečený, no. Jo, kamery všude, jo. Všechno, všechno. Co tomu říkáte? Oni jsou kamery už úplně všude. Jsou všude, no. A jo. Myslím si, že to bude horší a horší. Bude, no. A na domku máte taky kamery na domečku? Na domečku mám taky kamery, taky, no. Jo. A co tam jako tak hlídáte? No hlídám, kolik přišla dcera, žena z práce, ty odkáze. Jo, to znám, já taky mám takhle kamery. Já říkám, Alan zase běžel se vyvenčit. No. Já sleduju úplný nepodstatný, ty jo. Je, Jaru nade. Ale... Když dneska se to všechno rozvíjí a tak dále, tak to musíte taky studovat, to se furt modernizuje, ne? No určitě, ta technologie jde pořád dopředu. A... No a ty rozlišení a že to pozná už i auto a já nevím, že to je auto nebo dokonce poznávací značky to čte už. Poznávací značky, rozpoznávání obličejů. Většinou je to všechno čínský software. To, že oni to mají zmaknutý. Určitě. No, ale tak to vy děláte, no a něco byste si zahrál někdy ještě? Nebo si také zahráte? Já si odskočím, tak když něco je, teď jsem šel do kin Cirkus Maximum, kde teda jsem měl taky takový štěk krásný, jsem si tam zahrál policistu, asi opravdu něco jiného. Takže je to fajn, je to takový zpestření teďko toho běžného života si odskočit tady mezi vás. No tak vy sem patříte, že jo? A druhá věc je, Cirkus Humberto, kolik to mělo dílů? 12. 12? A to byly hodinový? 50 minut už. 50 minut. No, to je porce. A patří to do Zlatého fondu, že jo? Lidi to znají. A to, že vás takhle poznávají, zamýšlel jste se někdy nad tím, že byste si změnil vzhled kvůli tomu, třeba fousy nebo tak? Ne. Nepřemýšlel jsem. Já jsem doufal, že tím stářím a rozšiřováním se do šířky a tak různě. Jo, takže prostě jako už je to přejde, ty lidi, ale nepřišlo. No, pořád. To je zajímavý, že jo? Oni teda říkají ty oči, jako, tak jsem si říkal, že bych si mohl vypíchnout nebo tak, ale tak jsem říkal, že jsem přišel dost drastický. Jako. To je škoda zase kvůli tomu. No ona, ale jak říkám, je to tím, že máte, že jste si výborně zachoval tu podobu z dětství, že vypadáte tak mladě. No to jsou tak. Já se ještě chystám na modelingy, když jsem pár kilo zhubnout, ale... Ne, to teď ne. Ne, teďko všechno. Teď začíná velký hnutí. Tak teď je to akorát. Pro otylí a silný, aby se jim ani neříkalo, že jsou tlustý. Na to se těším. Aha. Že to bude považovaný za urážku. Ano. Jo, jako zmínit, že někdo... Je to moderní tohle. No tak to bude požitek být tlustý. No úžasný. Ale, nebo není se čeho obávat. Už. A s čím teď chodí nejvíc lidi? Co teď nejvíc je? Co myslíte? Nevím. Pusy? Pusy.
Víčka, ale to je jiný, to je, že nevidějí, že jo? To nemusí být, že nevidějí, ale víčka jsou skutečně velice častá estetická operace, kde se to prolíná i s funkčním aspektem. Potom tohle asi v celosvětově dominují z těch estetických výkonů, ty méně invazivní výkony, to je botulotoxin, ty botulotoxin, výplně. To jsou ty výplně, jo. Ne, botulotoxin je to na to ochrnutí těch svalů, na to vyhlazení těch vrásek, jo, to si lidé často pletou. A výplně jsou na doplnění toho objemu, který v tom obličeji chybí. Takže no, tak to si probereme. To si probereme, že? Jako, je to krásný případ, rozumíte? No. Kdybychom u vás kombinovali, no, pojďme. Tak bychom byli trochu botulotoxinu, aby jsme tu vaši mimiku lehce oslabili a do těch vrásek, kdybyste byli žena třeba, jo? Do těch vrásek bychom ty vyplnili, aby se to svým způsobem sklidnilo, ta výrazná mimika. No tam neři, bychom to ochrnuli, pak bychom to ochrnutý sklidnili, čili já bych byl bysta. No. A to ale hladka. No to ne, to bychom museli správně nadávkovat. No, nesměli bychom to přehnat. Když tam dáme výplň. Nepatrně. Ne, tak ty bleskorychlý reakce, který tak někdy působí jako výboje. A některé ženy to strhává úplně. To byste mohl přijít do práci. Jste pobavený, jo? Že byste mě zmrtvil držku? Jen jsem to domýšlel. Ne, ale tak jakmile tam dostanu, tak ty reakce, i když je pocitově budu mít, tak vidět nebudou. Čo, já udělám takhle, ale ono to neudělá, ten křik. To bychom nesměli přehnat. No ne, takhle zpomalilo bys. Musíli obezřetně. Takže bych najednou byl takový rozvojář. Kdybychom vás jenom tak jako lehce vybalancovali. A chlapům se tohle dělá taky? Jo? Občas chodí. Chodí, jo? Chodí, no. A je tam někdo třeba, kdo k vám chodí každou chvíli? Jakože furt chce být... Na ten botulotoxin ty ženy chodí pravidelně, na botulotoxin. 4 až 6 měsíců. Jo. Tam pokud chtějí dosáhnout toho výsledku, tak... Oni to mají jako benzín do obličeje, vlastně furt čerpají tu náplň. No, jestli to tak chápete, to tak můžeme nechat. No ne, tak ono to jako po čase to přisplaskne, jak se to zase jako doplní. Vy to pořád nechápete. Ne. Botulotoxin ten nic nezvětšuje. Ne. Ten paralyzuje ty svaly. Paralyzuje, znamená ochrnutí. Paralyzuje tě to strašný. A poslouchejte, to je to, že v podstatě ty vrásky začínají jako takové jemné pohybem těch mimických svalů. No, já to cítím jasný. Ráno. Jo, vy to cítíte, to je jasný. A postupně se to vymačkává v té kůži. Tak když nosíte kožené boty. No. Do začátku. Já mám tašku, to je stará jako já, vypadá daleko hůř. Vypadá daleko. Vy musíte hodně mačkat, že jo? Tohle. Takže v podstatě, se to paralyzuje. Tam se znižuje ta aktivita, takže se jako omezuje ty pohyby v té kůži, takže ta struktura se tak nevymačkává, když to řekneme velice